Všem posluchačům i sledujícím, já vás vítám u dílu podcastu v rámci kampaně Píše se to AI o umělé inteligenci v rámci mé podcastové série OMG Otázky Markéty Gregorové. Já jsem Markéta Gregorová, europoslankyně, a mojí dnešní hostkou v rámci kampaně Píše se to AI a také Eva Nečasová. Krásný den, vítám vás tady. Díky za pozvání, krásný den. Děkuji za přijetí pozvání. Eva Nečasová je výtvarnice a obecně umělkyně s velice širokým záběrem od na svěcování objektů, k tomu mi třeba pak řeknete více, přes ilustrace, tvorbu vizuálních identit, vývoje počítačových her, až po nejnověji založení nezávislé iniciativy AI dětem, která cílí na děti na základních školách primárně a pomáhá rozšiřovat znalosti a schopnosti v oboru umělé inteligence právě nastupujícím generacím. Tak moje první otázka je, jestli jsem něco vynechala nebo spletla a jestli byste chtěla něco ještě doplnit. Já myslím, že Vlastně to bylo relativně přesné. Ještě jsem dělala komiksy, na ty jsem se specializovala, že jsem uh, digitalizovala fonty a leterovala komiksy. A, a jinak ne, myslím, že to bylo fajn. Hm, díky. Moc děkuji. Možná se ještě dostaneme k těm uh, právě digitalizacím fontu a podobně, až se budeme ptát na hrozby umělé inteligence vůči vaší práci nebo našim pracem, ale teď bych se chtěla zeptat víc na tu iniciativu AI dětem, jestli byste jí mohla posluchačům více popsat, o co vlastně jde, co tam děláte. Hmm. Tak já možná nejdřív řeknu, jak jsem se k tomu vůbec dostala. Já sice můj background je v designu a v umění, ale už šest let se hodně intenzivně věnuju vzdělávání, právě protože mám 12. syna. On, když nastoupil do školy do první třídy, tak jsem se začala zajímat, co vlastně se učí uh, z hlediska technologií ve školách. A tam to tenkrát jako u syna ve škole nebylo takhle nastavený, spíš to bylo jako vztahy a tak dále, hodně jako rozvíjení jiných věcí, jiných dovedností. Takže jsem se tam začala angažovat. A protože jsem takový systematický člověk, co má tendence brát ty věci tak jako komplexně, tak jsem se pak jako začala zabývat tím, že jsem vymýšlela nějaký materiály pro učitele, aby mohli dětem předat různé znalosti a dovednosti a tak dál. A pak jsem tam začala jeden den v týdnu učit a pak jsem začala pořád příměstský tábory, kroužky a všechno se to vlastně týkalo technologií, dělali jsme Minecraft, robotiku a tak. No a před dvěma lety jsem Vyzkoušela takový uh, experimentální příměstský tábor uh, a jeho tématem právě byla umělá inteligence a v té době to bylo úplně m, jako nezvyklý, hodně, uh, že vlastně už na základní škole tohle téma, já jsem z toho měla vlastně velký strach, protože se říká taková raketová věda, jak já to těm dětem předám a ten týden byl pro mě naprosto euforický, protože si toho děti nesmírně hodně odnesly. Já jsem si toho hodně odnesla, bylo to jako skvělý a, a přišlo mi, že je hrozná škoda, že takhle zajímavý, důležitý téma nepředáváme už na základních školách. Nicméně v té době to bylo uh, tak, že neexistovaly žádný moc materiály <coughs> pro základní školy, takže jsem si ještě rok počkala, než jsem objevila knížku Machine Learning for Kids, uh -huh. uh, která se jmenuje v češtině Strojové učení pro děti, <coughs> napsal ji pan Dale Lane z IBM. A to je projektová učebnice, kde si děti můžou trénovat svoji vlastní AI. Mm -hmm. No a ještě se to seběhlo s tím, že jsme teda získali financování z Pražského inovačního institutu. A tak před rokem a půl jsme teda s kolegní kámoškou Jitkou rozjeli naši neziskovku AI dětem. A od té doby nejíme, nespíme a věnujeme se vytváření vzdělávacích materiálů v téhle oblasti. Děkuji za ten úvod. Ve mně to podpořilo mnoho dalších otázek. Já nejdřív začnu tou, kterou už jste trochu nakousla, že se vám líbí ta práce s těmi dětmi a že to bylo euforické. Jak vlastně vysvětlujete dětem, co je to umělá inteligence? Možná i někteří posluchači si právě řeknou, že to konečně pochopí. A taky, jestli máte pocit, že ty děti tomu rozumí, co to skutečně je? Hmm. Uh... Myslím si, že tomu lze porozumět v té obecné rovině velice snadno. Já to vysvětluju jednoduše. Já stavím, stavím proti sobě vlastně ty dva přístupy, jak my jsme využívali stroje předtím a jak je využíváme teď. Ten starý přístup byl, že jsme strojům popisovali tu realitu kolem nás. A co si můžeme třeba. Vztáhnout konkrétně k tomu, kdybychom měli nějakého robota, kterýho chceme naučit hrát fotbal, tak kdybychom měli popsat vlastně všechny ty situace na hřišti a jak se v nich má zachovat, tak by to trvalo strašně dlouho a stejně by ten robot hrál ten fotbal špatně. A ten nový přístup, co přineslo strojové učení a umělá inteligence, tak je v podstatě to, že my tomu robotovi uh, ukážeme spousty příkladů, jak se hraje fotbal a on se to naučí sám. Takže to je v podstatě umělá inteligence, není to nic složitého. A jak pokračovala ta otázka? Jestli máte pocit, že děti ten koncept vnímají a chápou. Mm, jo, takhle. Děti uh, využívají aplikace AI denně, si myslím, mm -hmm. zrovna tak, jako my dospělí, protože je prorostla úplně vlastně do celého online světa, ale ne vždycky identifikují, že se jedná o AI. Mm -hmm. A myslím si, že to vlastně ani neřešejí a že to je úplně logický, ale že je dobrý, aby se o tom dozvídali, vlastně ty principy toho fungování, uh, co nám to může přinést do života. Uh, jak to dobře využívat, a tak. Protože uh, pak, když je člověk informován, tak uh, prostě ta společnost je vyzrálejší. No, na to jsem se také vlastně chtěla zeptat, jaký máte pocit, že to má přínos pro ty děti? Protože na jednu stranu si můžeme říct, tak stejně se s tím setkávají, tedy nějakým přirozeným způsobem už v tom vyrůstají, možná vlastně i mnohem lépe než naše generace, nebo ty ještě generace hmm. před námi. Tak jaký v tom vidíte pro ně přínos? Spíš než přínos, tak nutnost. Hmm. Jo, z mýho pohledu to je o tom, že jako porozumění AI, aspoň částečný, je zároveň Klíčem k porozumění velké části světa, v jaký dneska žijeme, a v budoucnu to bude ještě uh, vlastně markantnější. Takže uh, myslím si, že by každý opravdu alespoň trošku se měl uh, informovat, o co jde a co nám to přinese. Teď jsme vlastně se trošku bavili o tom vysvětlování toho AI těm dětem. Máte tam i něco v něm, v čem přímo tu AI používáte a máte třeba pocit, že oproti jiným už teď vlastně docela i moderním a kreativním učebním metodám, tak AI do toho učebního procesu vnáší něco nového? Určitě přináší obrovské změny, ale je to tak, že já je zatím jenom cítím, ale nedokážu úplně ještě přetavit v něco konkrétního. Některé věci ano, protože my jsme teď získali financování na to, že budeme dělat kurikulum umělé inteligence pro základní školy. Takže to je něco, čím já se hodně zabývám a vlastně i didakticky se snažím vymyslet takové metodiky, které tu AI budou využívat smysluplně a inovativně. Takže například chci udělat metodiky, kde budou jenom prompty. Protože já si myslím, což jsou teda ta, ta zadání vlastně, který, který vkládáme nebo díky nímž komunikujeme s těma aplikacemi. protože já si myslím, že třeba už GPT může sloužit úplně jako plnohodnotně jako personalizovaný tutor mm -hmm. a, a že, že mnohdy máme, prostě učitelé mají 25-30 dětí ve třídě a nestíhnou tu individualizovanou výuku, ale když vlastně budou děti používat ten GPT, tak se můžou rozvíjet každý jiným směrem, jinak do hloubky, jiným způsoby, jak jim to vyhovuje. Takže z mýho pohledu uh, myslím si, že to je velký game changer v tom vzdělávání. Z mýho pohledu to je takže já tam v podstatě nevidím žádný negativní dopady, jako je to v některých jiných oborech, kde třeba ty hrozby můžou přijít, tak vzdělávání je pro mě AI, hurá, máme ji tady konečně, jo, mm -hmm. že to může přinést fakt skvělé věci. To by mě právě zajímalo, já když jsem se bavila s mnoha učiteli, tak jejich, jejich přístup k tomu zatím je opatrná obava, spíše než velké nadšení. Samozřejmě se to liší, ale pro ty, co třeba teď poslouchají a mají tu obavu, tak co byste jim řekla, jak k té AI tedy mají v té výuce přistoupit, aby to nebyla obava z toho, že ti studenti podvádějí nebo si to nějak zjednodušují nebo řekněme i zakrňují svoje schopnosti třeba psát, protože že tam je třeba často ta obava například češtinářů a češtinářek, hmm. že budou psát ty slohové práce jenom skrz to. Tak jak se vyvarovat tady tomu, co už někdo může vnímat jako hrozbu. Já učitelům a učitelkám rozumím, že z toho mají obavu. A myslím si, že to je z toho důvodu, že je kolem toho takový velký poprask. Každý o tom mluví, ale vlastně zase ne tolik lidí o tom něco ví. Takže ta obava je úplně jasná, protože je to prostě něco, o čem nevím a zároveň to vidím všude. Uh, Jinak tohle to je takový moje téma, tomu já se věnuju teď hodně, hodně. Snažím se vymýšlet jako konkrétní rady, jak to zavíc ve školách, tak aby to teda bylo přínosem. Zároveň bych možná ještě mohla říct, že já poslední tři měsíce objíždím školy, 6-7 dní v týdnu jsem v kuse někde byla ve zborovnách, ve všech regionech České republiky. A, a to téma toho, že děti budou podvádět, je úplně v každý sporovně. Někdo vytáhne vždycky. Jo, a to jsem měla víc jak sto školení už prostě. Vždycky to tam padlo. Uh, a, já vždycky učitelům říkám, uh, pojď Změní tu větu, děti budou podvádět pomocí AI na to, jak využít ty nástroje smysluplně. Uh -huh. uh, a to si myslím, že je ten kór úplně, jo, že my musíme změnit ten mindset prostě. Uh -huh. A ty konkrétní rady třeba jsou. Já si myslím, že ve školách je třeba uchopit to systematicky, uh, takže zavíst pravidla, které jsou mm -hmm. koncenzuální na všech úrovních, to znamená u dětí, u vedení školy, u pedagogů, aby, protože když se na to všichni shodnou, tak najednou se jako strašně moc zmenšuje ten prostor, kde někdo podvádí. Mm -hmm. Protože proč? Protože to prostě vyhovuje všem, nebo většině snad. Mm -hmm. uh, takže to jsou pravidla. Zároveň si myslím, že je potřeba jasně definovat ty kritéria, že třeba říct, na tenhle úkol nevyužívejte, například či GPT nebo jinou aplikaci a na tenhle ano, anebo na nějakou jeho část ano, třeba na vypracování osnovy použijte či GPT, ale na jednotlivé body knížku. Myslím si, že je určitě dobrý chtít po dětech jiný věci, nebo vymýšlet zadání, nebo jinak jakoby redefinovat zadání úkolů, vymýšlet jiný aktivity, protože pokud po dětech chceme v podstatě ten výstup jenom něco napište, tak je to výstup, který není kombinovaný a který jako nezbuzuje tu kreativitu. Jo? Takže spíš uh, konkrétní příklad zase se uh, um, tuhle aktivitu vypracujte pomocí chat ale použijte dvě techniky promptování, nebo tedy dvě zadání a napište na oba vygenerované texty kritické posouzení. Jo? Mm -hmm. Jakože prostě kombinovat to tak, aby opravdu děti museli mít do toho ten vlastní vhled a zároveň po nich chtít, a to hlavně si myslím, aby dokázali interpretovat, protože to porozumění těm textům je to, to zásadní, co bychom vlastně měli chtít, protože ve chvíli, kdy si můžu něco vygenerovat, a zní to dobře za chviličku, tak prostě uh, hlavně potřebujeme ten textum porozumět a zvlášť vlastně i ta dnešní AI nebo v jakým, na jaký úrovní tady máme teď kon v tom mainstreamu, také. Má tam ty svoje limity, že jo, halucinuje, občas kecá z principu fungování, to tak je. má starší data do roku 2021, takže ty současný si vymýšlí, když se bavíme konkrétně o GPT. Takže skutečně jako to posouzení toho textu a to porozumění je taky jedna jako z důležitých věcí. Mm -hmm. A ještě se vrátím vlastně trošku i k tomu, co jste říkala o své původní motivaci, že jste se synem tak sledovala tu jeho výuku na té škole a teď máte zkušenost tedy z desítek zboroven. Jakou byste řekla, že teď má, řekněme, ta výuka tady s těmi moderními technologiemi, ale i obecně s technologiemi, takzvané počítače, se to třeba jmenovalo za mých mladých let na základní škole, jakou má v českých školách úroveň? A jsme vůbec, nebo jsou vůbec ještě už ti učitelé připraveni implementovat ještě AI, když třeba někteří ještě neimplementovali ani e-mail. My tady máme 4600 základních škol. A, a já myslím, že my dosáhneme na C CA desetinu takových škol. Jsou to těch 450 škol, které jsou aktivní, který i za covidu byly aktivní. A, to jsou školy, které paradoxně od nás pomoc nepotřebují, protože prostě si dávají záležit s tím, aby, aby takovéhle věci děti učili. Těch zbylejch 90 škol, tak já vlastně nemám žádný data, nevím, jak se k tomu staví. Teď je problematická situace relativně, to, že teda teďkon tady máme AI v tom, že školy musely na prvním stupni v loňském roce najet na novou informatiku, a letos na tom druhým. V té nové informatice není AI nikde zmíněná. Já samozřejmě můžu vztahovat ty různé výstupy k AI, to ano, ale například v tom RVP třeba vůbec strojový učení není a to je vlastně úplně opačný přístup od té algoritmizace, takže z mýho pohledu by tam třeba měla přibýt tady ta oblast. Jenže v tuhle chvíli tam najednou přidávat jako novou oblast, to je samozřejmě je to problematický, a je to prostě celkově nějaká jako výzva pro naší společnost, protože ty faktory toho, že nejsou učitelé, který by to učili, nejsou aprobovaní učitelé. Hmm. Z mojí zkušenosti je to tak, že prostě informatiku učí někdo, kdo jako k tomu má nějak třeba předmětově blízko, nebo snad mm. s Háskou umí zapnout tiskárnu, jo, tak prostě jde učit informatiku a ty učitelé jsou strašně přetížení. Mm. Oni prostě by mají ten svůj předmět, ještě jsou to třeba tříťasové, mm. a do toho jim spadne ta informatika, a oni by se v tom měli vzdělávat, a teď ještě tu administrativu. A je, je to jako ta situace je, je těžká, já jim rozumím, že prostě. Mm, na druhou stranu, když se na to dívám, a to jsou ty dvě roviny toho, co si myslím, že AI ve školství dělá, to je teda změna toho, toho obsahu té formy. A ta druhá je, že si myslím, že může nesmírně pomoct učitelům ulehčit v přípravách na hodiny, v, v hodnocení. Jo? A, a my teď ještě získáme financování na to, abychom udělali aplikaci pro školy, kterou chceme ideálně dát zadarmo, jestli to půjde. Všem. Která vlastně tady v tom pomůže. Bude tam v té aplikaci velký jazykový model, bude vyhodnocovat práce dětí. Uh -huh. uh, takže myslím si, že kdyby měli školy k dispozici takovýhle nástroj. Uh -huh. Takže potom by stačilo opravdu jenom trošku se toho nebát a nechat si pomoct. A vlastně by to mohlo těm hrozně pomoct. Jo. Takže to zní skvěle. Uh -huh. Uh -huh. Pokud má už ta aplikace i název, tak si klidně tady můžete udělat reklamu. Zatím to můžou učitelé nebo kdokoliv najít na stránkách informatika.gg GG jak, g -g, jako good game. A, a tam je to hodně zatím obecně, a, ale věřím, že věřím, že to nějak dopadne a že, že teda mimo toho kurikula ještě spácháme tohle, doufám. Mm -hmm. A vy jste teď mluvila o těch 10% procentech škol, ale vlastně 90% je poměrně značné číslo a tam možná ještě ty školy se k tomu nedostaly, ale už jsou tam studenti, jejichž rodiče o to mají třeba zájem. Hmm. A vy už jste ji zmínila Minecraft a já jsem se i dívala na nějaký a, váš dlouhý článek ohledně toho, jak s tím Minecraftem pracovat a samozřejmě někteří rodiče ještě vnímají hry Třeba i jako trošku plítvání času na místo něčeho, v čem se může rozvíjet ten mozek, hmm. tak uh, já vám tady rozhodně nebudu napovídat, hmm. <laughs> jakým směrem uh, o tom máte mluvit, ale zajímalo by mě, co byste takovým rodičům, kteří by chtěli také své děti trošku víc uh, uvést do toho moderního světa, tak hmm. uh, poradit, na čem se třeba můžou vzdělávat, i když jejich škola třeba ještě není tak daleko. Jo. No, jako hry můžou být plítvání času, ale je to právě o tom, si myslím, ty, děty, ty děti, jako směřovat trošku v tom. A, a, myslím si, že zrovna Minecraft je, já teda, já jsem nekritická, protože Minecraft je moje nejoblíbenější hra. Myslím, že to je nejlepší hra na světě a nikdo mě nepřesvědčí o ničem mě jiným, <laughs> Takže zrovna Minecraft je opravdu skvělá. Je skvělá hra jako do všech předmětů, prostě na cokoliv se dá nasadit tematicky. Uh, my jsme třeba měli uh, ten uh, příměstský tábor s Minecraftem v kam čtyři jsem vedla. Ten poslední bylo, že jsme budovali Metaverse a tam si děti vymysleli vlastní měnu toho, jak bude fungovat mm. celý ten systém. A nejdřív jsme narazili nikomu v tom světě, nebylo dobře a pak jsme si o tom začali povídat a opravdu vlastně tak, jako, tak složitý téma, jako je fungování společnosti, ze všem všudy, yeah. jsme za týden zvládli v tom Minecraftu. Bylo to neskutečně jako přínosný, si myslím, pro všechny. Mm. A nebo jsme tam třeba dělali lekci na mindfulness, nebo jo, mm. jakože vlastně vlastně úplně cokoliv. Uh, no, Bych chtěla takový tábory pro dospělé. <laughs> no, to, <laughs> možná se zamyslím. No, a, a, a jinak, jako v těch hrách, že jo, tak já jsem se věnovala, teda vývoji, jako vážných her. To jsou teda hry, které nesou těžký témata a bývají často využitý ve vzdělávání. Takže já si myslím, že hra je médium, která dokáže, Předat uh, jakýkoliv obsah a když je kvalitní, tak opravdu může být velkým přínosem. Ale samozřejmě ne všechny hry můžou být velkým přínosem. No. Mm -hmm. mm. Uh, tak děkuji za uh, obhajobu Minecraftu, mm -hmm. a aspoň nějaké hry. A myslím si, že to je i poměrně uh, dobrá, uh, dobrá věc na vlastně společný rodinný čas, mm -hmm. nebo minimálně. Uh, ty, ty rodiny, které s náma hrají ho, tak hrají všichni spolu a je to prý skvělé. Mm -hmm. uh, já bych se teď chtěla malinko od té iniciativy přesunout i k AI obecně. Přeci jenom se tomu docela intenzivně věnujete a tahle kampaň se věnuje AI i obecně. Mě by zajímalo, jaké v tom vnímáte hrozby, nejenom třeba ve vzdělávání nebo školství, ale jestli někde máte pocit, že by se třeba mělo zpomalit, jak říkali někteří ti. Uh, akademici, I tedy businessmeni, u nich, u nich to možná byl jejich byznys záměr, proč to říkali, nebo jestli máte pocit, že se to nemá nějak zastavovat, ať jde vývoj prostě dopředu a uvidíme, co se z toho stane. Hmm. No, uh, já se potkám tomu dávám hodně času věnuju, že se potkám s, s, lidma, který na to mají různý názory. Potkala jsem se s lidma, který podepsali tu výzvu, co tady proběhla od Elona Maska a dalších. Pak s lidma, který jsou úplně proti regulacím. Já nejsem expert a nepřipadám si vůbec kompetentní, abych se na to nějaký názor utvořila. Jo? Protože je to tak, tak složitý. <laughs> je tam tolik věcí, který, který je potřeba vzít v potaz. Uh, já se teď jako nacházím v, v nějaký fázi, kdy uh, kdy si myslím, že nebo takhle, úplně v obecní rovině pro mě je to o tom, jak se posuneme jako my lidi. Jo, že my tu máme nějakou technologii, která je revoluční, nesmírně silná a dokáže podle mě, když ji dobře uchopíme, nám nesmírně pomoct. Jako v mnoha problémech, ať už se bavíme o klimatický změně nebo o čemkoliv dalším, šetření zdrojů. Prostě ve zdravotnictví tam už vlastně jsou obrovský průlomy díky AI. Jo. Uh, takže nějaká ta vize toho, že, že nám bude AI pomáhat, si myslím, je úplně reálná. Zároveň si třeba neumím představit, co provede s online prostorem. Já se teď hodně zabývám právě tady tím. Zabývám se propojením jako rekomendačních systémů, doporučovacích systémů, které jsou. Uh, na sociálních sítích, ve vyhledávání na internetu a, a, a toho, co vlastně do, do téhle situace přinášejí ty generativní modely. A já si myslím, že bude potřeba, aby, aby, jsme jako lidstvo rychle zareagovali na to, jak ten online prostor utvořit proto, že tu máme generativní modely. Jo, protože si myslím, že to může přinést jako hodně neblahý situace a, a a vlastně se ani nedivím těm lidem, který, který volají po tom nějakým zastavení jo, nebo zpomalení. Zase, uh, myslím si, že to není reálné, aby se to stalo, ale nedivím se těm lidem, protože uh, teď jsem se bavila třeba s panem Kulvajtem, cool který teda podepsal tady tu výzvu a on třeba říkal, že nemníma uh, hrozbu v tom, na jaký úrovni máme AI teď, jako GPT-4 a tak. Ale vzhledem k tomu, jak vlastně to má setrvačnost, vývoj těch zákonů, že jo, AI Act prostě vznikl z Bílé knihy umělé inteligence z roku 2020, jestli se nemýlim, jo, tak teď máme rok 2023, teprve to teda někde schvalujeme. A vlastně to už zase není úplně aktuální, že jo, vzhledem k tomu jako vývoji. Takže ta, ta, ta setrvačnost je to, o čem jako on mluví, že prostě on vychází z toho, že bude nějaký růst těch schopností a dovedností, který AI bude mít ten růst pravděpodobně bude exponenciální a my tím pádem bychom už teď měli opravdu významně začít pracovat na tom, abychom to rozumně regulovali hmm. na základě teda nějakých jako předpovědí, jak to v budoucnu bude. Jo, takže myslím si, že tohle to hodně lidí vedlo k tomu, aby tady to podepsali, pokud to podepsali. Mhm. Ale pak třeba zase takový Tomáš Mikolo, že jo, tak ten je proti regulacím, aspoň nějak já ho chápu, a říká, že vás to, nás to vlastně jako znevýhodňuje vůči americkému trhu a tak dále. Mhm. Tak oba názory jsou naprosto relevantní. Ne, děkuji i za tady to rozvinutí těch více do pohledu. Já velice respektuji to, když právě člověk nechce přinášet nutně ten svůj názor do toho, ale krásně jste to schrnula. Skoro ani už nepotřebuju ty ostatní hosty. Ne, já i tak pozvu. A mě by teda ještě zajímalo, trošku k těm hrozbám, i když uh, vlastně jsou to podle mě i výzvy. Uh, už jsem tedy na začátku předjímala, že mě bude zajímat to ovlivnění vaší práce. Uh, tala jsem se už na ty učitele. Vy jste tedy uh, digitalizovala ty fonty, jste i ilustrátorka, uh, věnujete se spoustě kreativních a grafických prací. Uh, to je oblast, v níž se hodně hovoří o tom, že tam bude ubývat práce. Byla tam i určitá, řekněme, kritika, že na začátku jsme všichni doufali, že ti roboti nahradí tu manuální práci a místo toho nám berou tu kreativní práci. Tak stotožňujete se s tímto, nebo to naopak vidí, vidí, vnímáte jinak třeba jako skvělýho pomocníka ve svojí kreativní práci? No já to vnímám jako skvělýho pomocníka, protože já jsem dokázala svičnout nebo otočit to nastavení mysli. Mm -hmm. Prostě to přišlo a já vzhledem k tomu, že jsem prostě otevřená novým věcem, takhle jsem nastavená osobnostně, tak jsem okamžitě začala hledat cesty, jakým způsobem to využít, uh, ale ne všichni lidi takový jsou uh, a ne, neříkám, že to špatně, prostě jsou jiný uh, a, a v tomhle tom to můžou mít těžší, když vlastně ty změny přijímají pomaleji a pak se může stát, že jim to přinese neblahý vliv do života. Zároveň samozřejmě je tam taky ta jako etika uh, toho, že to teda bylo natrénovaný na těch lidí, který, který o tom třeba jako nevěděli, že jo, a kdo, kdo, kdo s tím počítal, že se stane něco takovýhleho, že jo, to je vlastně úplně jak, jak z Marzu. Takže uh, takže to, že vlastně to právo, jak je, jak je, teď, oblast práva není připravená na něco takový znamená v tom reálném světě teda nějaký přesun kapitálu, aspoň tak, jak já to chápu, že teda to, co bychom dřív dali ilustrátorovi nebo webaři nebo prostě někomu najednou schroupou velké společnosti, který ale vlastně parazitujou na tom, co bylo vytvořený, předtím, a taky vlastně ne, jako nehodnotím to, jak jinak se to mělo udělat, že jo, jako nevzniklo by to. Ale myslím si, že bychom uh, na tom měli zapracovat společensky, jako změnit systém toho práva. Uh, jsou tady lidi, který třeba David Černý etik mluví o podmíněným příjmu, že to je nějaký řešení uh, budeme prostě muset jako společnost hledat cesty, jak se s tím vyrovnat. Nemyslím si, že to je o tom, že, bychom řekli taká nebude AI a nazdar, jo? že jako mm -hmm. spíš si myslím, že nás to může posunout, ale musíme jako zareagovat. No. Pokud vím, tak už třeba dříve různé agregátory fotek, jako třeba Shutterstock, někteří to možná znají, tak to dělali tak, že těm autorům, kteří tam ty svoje fotky, obrázky a podobně, nahrají tak dá nějaký poměr peněz třeba i nebo tak za každé stažení té fotky hmm. od někoho. Myslíte si, že takový model by byl zajímavý i pro ty AI modely, kam by umělci mohli za nějaký poplatek nahrát to svoje umění, které by pak AI mohlo používat na to svoje učení a samozřejmě generování dalších obrazů, nebo tam úplně nevnímáte jako z oboru cesty? No, já už jsem slyšela, že uh, když něco uploadujete na internet, ale nemám to ověřený, jenom mi to někdo říkal, že to takhle je, že vlastně můžete uh, v metatigách nebo někde uh, zakázat vlastně to, aby se to daný, ta věc, dílo nebo cokoliv, uh, používala na trénování těch modelů. Mm -hmm. uh, myslím si, že to je cel celkem jako cesta, jo, že si člověk vybere teda. Yeah. Uh, Nějaký deseti deseticent, já nevím, kolik takových modelů se bude trénovat, jo, tak <laughs> máme tady vlastně... Navodobí miliardáři pak by tady možná byli. Jako jo, ale že takhle máme vlastně pár těch velkých modelů, který generujou, tak jestli by byl deseticent za každý, tak to nikoho nevytrhne. Já, nebo uh, uh, jakože to mi přijde vlastně, jakože jak to udělat, nebo že na to jako není cesta. Ale zároveň mm, třeba ten Shutterstock, že jo, tak tam to bylo extra kontroverzní, protože Uh, on měl obrovskou hodnotu právě v tom, že ty data jsou anotovaný, takže byly skvěle popsaný díky tomu, díky té indexaci, aby byly vyhledatelný mm. a, a prodali to uh, OpenAI, ten jejich celý, uh, celý ten. A, a pak samozřejmě, když uh, si uživatelé stěžovali, nebo ty tvůrci tam, tak teďko já myslím, že on se k tomu postavili tak v Shutterstocku, že že udělali nějaký fond, kam vlastně můžou jako přispívat nebo dávaj, dávají peníze nějakým lidem, který jako z jejich obsahu by se trénovali nějaký modely. Mm -hmm. no. Ale ještě přiznám se, že moc toho jako nevím vlastně tady kolem toho. V pořádku. Mě právě zajímalo i vzhledem k tomu, že právě to pravděpodobně možná zasáhne vaší práci teoreticky, když vy se tedy adaptujete, tak jak by vám to třeba vyhovovalo. Ale právě ještě na tato téma by mě zajímala v podstatě asi má předposlední otázka a to těm lidem, jak jste zmínila, kteří se třeba ještě neadaptovali a trochu je to děsí, ale bude se jich to jako rozhodně dotýkat, Taky byste pro ně měla vlastně nějakou radu, jak se přes ten děs překlenout, na co se třeba v tom těšit nebo zaměřit, aby to hmm. začaly používat. Já jsem zvykla, že vždycky potřeba překonat tu emoci ve všech těch zborovnách a tak dále. Vlastně lidi začátku byli trošku stažený, protože to bylo takovýto téma, oni o tom moc nevěděli a teď jako... Takže ty emoce tam kolem toho jsou. Hmm. A myslím si, že, že prostě pomohlo jenom poznat třeba jenom jednu věc z toho AI, jenom jedinou jako, a vidět vlastně, že to může mít přínos a potom vlastně opadne ta emoce a najednou třeba ty učitelé jako viděli, že to je zbytečný, ale že to je vlastně jako fascinující téma, kterým se můžou zabývat, takže to třeba začalo bavit, objevovat, jo. já si myslím, že to je hlavně o tom, o té hře, o tom objevování, protože to děláme všichni. My máme odborný garanty, to jsou třeba Pavel Kordík, který už je že zakládal fit a umělé inteligenci se věnuje už 20 let nebo víc a a, tak a, a vlastně s kýmkoliv se bavím, i tady s těmi expertami, tak říkají, že my už to fakt jako nestíháme, že <laughs> to je fakt hrozně, toho se nás jako valí strašně mm -hmm. moc, takže si myslím, že to smíření se s tím, že to jako nejsem schopna pobrat, ale že si z toho můžu vybrat určitý mm -hmm. malinký dílčí části, které třeba mě pomůžou v mém životě, tak si myslím, že je ten zdravý přístup. Tím v podstatě plynule navážu na tu poslední otázku, abychom zakončili... Uh, Protože já jsem docela bajast vůči tomu, aby lidé byli otevření té umělé inteligenci, tak mě by zajímalo na takovou pozitivní notu, na co se třeba těšíte, že budete moci AI použít jednoho dne. Že to třeba ještě teď úplně nejde, ať už ve vašem umění nebo v životě obecně, ale máte pocit, že tam ten vývoj dojde a na co se těšíte? No, já se hlavně těším, kdyby nám vyšla ta aplikace, která by takhle pomohla těm učitelům, protože to si myslím, že by mohlo být fakt úplně skvělý, že jsme teď všichni jako na té zelené louce a myslím si, že ty země, které mají v tom vzdělávání náskok, protože prostě třeba nejsou postkomunistický nebo jo, nějak jinak tam to vzali z jiného úhlu třeba, tak my najednou opravdu se můžeme nechat jako raketově vystřelit, jako mm -hmm. k těm lepším zítřkům, takže tam je to u mě jasný. No. Tak já připomenu tedy, že to je Informatika GG, mm -hmm. jestli jsem si to zapamatovala správně. A moc vám děkuju za to, že jste přijala moje pozvání a mluvila o té iniciativě i o všem, co děláte. Moc děkuji za pozvání. A uh, posluchačům a divákům, tak uh, krom Informatika GG, připomenu i, píše se to AI.cz, uh, kde najdete další výstupy a podcasty a videa a vše, co se v této kampani děje. A moc děkuji, že jste poslouchali a mějte se krásně.